Disney možná dělá filmy od srdce, ale o hrách se tolik říct nedá. Alespoň ne o Muppets. Že bych schválně útočil po hrách, které jsou určeny zejména dětem? Ne, tak to není. The Muppets Movie Adventures se ukazuje jako na první pohled dobrá plošinovka, jenže po pár desítkách hraní tento dojem pomalu upadá. Celá hra je založena na tom, že vás nechá žít v domnění, že to celé je vlastně natáčení filmu a při každé chybě režie prohlásí dokola opakující se hlášky jako to bylo dobrý, ale budeme to muset sjet znovu, nebo byl to dobrý záběr, ale do filmu se nehodí. Levely jsou překvapivě obsazeny různými typy plošinek, děr, ale i nepřátelských postav, které se zmohou pouze na házení ryb nebo ovoce. Jako zbraň proti těmto tvorům vám slouží zpočátku deštník a v dalších úrovních tento předmět zastupuje třeba klacek nebo prax jablky. Po úrovních jsou rozesety hvězdičky, které ani omylem nejdou pozbírat všechny a jen tak mezi námi, kdybyste je nezbírali vůbec, tak se asi stejně nic neděje. Dále srdíčka na přidávání životů a filmové pásky, které mají asi podobnou funkci jako hvězdy. Na konci každého levelu, kterých je mimochodem pouze 5, vás čeká boss. Teď je čas uvažovat nad klady a zápory. Pokud chcete svému dítěti udělat radost, rozhodně netrapte svoji peněženku a kupte mu třeba raději Call of Duty. Za to, co dostanete, je cena velmi přemrštěná. Muppets toho ani příliš nenamluví a dubbing je tam vložen jen tak, aby se neřeklo. Po většinu času budete nuceni číst titulky a navíc vás to stejně přestane bavit, protože stále opakující se činnosti vás budou akorát unavovat. Na první pohled zajímavá plošinovka, ale nenechte se zmást. Našim dětem bychom toto rozhodně do rukou neměli dávat, ačkoliv je určena zejména pro ně. Disney má rozhodně co dohánět. 50%.